Dámy a pánové, Roman Vojtek už jenom otrhá Jitce Schneiderové ze za tejpy ve výtahu a vyjedou nahoru jako John Travolta a Olivia Newton-John. To dobré, je to dobré. To je kohoutek. No, již. Krásný jsou. A on? Krásný. Denny? Sandy? John a John Travolta. Tomini Tunková, přivítám tamhle Romana, kterého vždycky rádi tady samozřejmě vidíme. Ty jsi teda hrál v Pomádě asi, viď? Já jsem hrál v Pomádě, ale už... Jakou roli jsi hrál v Pomádě? Já jsem hrál o 18 let mladšího Dannyho než teď, takže už je to 18 let, ale co já? Vy tady máte 4 lidi ve tváři. Letošní, kteří hráli v Pomádě? Já teda ne, jo. Ne, ty jsi nehrála v Pomádě? Já ne. Ty taky ne? I když mohl bys. Ježiš, děkuju. A koho máme teda? Já první. Miška Badinková. Ano. Hrála. Aleš Háma. Ne, ne. Jo. To není možný. Jo. Aleš hrál Elvise. Já jsem úplně nadšen. Ty jsi hrál Elvise. Ty jsi hrál... Ne, já jsem hrál Dudyho, takovýho malýho nemotoru sympatický. Ano. Zlobivýho, nesmělýho kluka Dudyho. A Honza Revaj tam byl s náma. Tak, tak myslím králi, že nastal čas hodnotit. Jdem na to. Jitko, to mě neskutečně překvapilo. Čekal jsem, že Roman, jako vlastně zkušený běd, že ano, muzikálový zabiják, vlastně tady tu, já nevím, třetí, čtvrtou řadu prošel úplně jak nůž máslem, že tě jako zastíní, ovšem, Jitko.
Ty jsi mu dala na frak. Ty jsi to rozjela na plný kule. Vynikající číslo. A díky, předsedo. Díky. Díky. On je král. Král. Král, děkuju. Dani. Ne, no byli jste, Jitko, nádherný, vy jste oba nádherný pár, krásně zaspívaný, krásně otančený, vy jste tak krásný, že byste spolu měli žít. Děkujeme. My spolu žijou. Máme něco i pro bulvární novináře. Janku? No, mě vůbec nenapadlo, že ty si v tom, Jitko, nehrála, protože jestli tohleto viděla tady teďka produkce tehdejší, tak si musí rvát jako vlasy, že prostě udělala zásadní chybu. Já mám hroznou radost, že z tebe spadla taková ten ostych, který byl v té první epizodě a ty jsi to tady prostě vytroubila i v těch zvedačkách. Já jsem sledoval jako i ty vysoký tóny v těch zvedačkách. Tam a byly, jo? Byly tam prostě, seděli tam jak přibitý. Díky. Děkuju. No Jitka, vysoký tóny ve zvedačkách to má. To má, to vím. A teď teda hodnocení z nejpovolanějších samozřejmě, ne Motoro? No tak... Jedna, která s tebou udělali opravdu divy, Jitko. Musím ty říct, krásný, že, myslím, že, tě čeká, že tě čeká v budoucnosti reklama na Libar, o tom není žádná témata. A já myslím, že Roman dneska bude v Díkyjitce hodně vysokobudovaný, protože vytahla tě hodně, Romane, bylo to vynikající. Ne, bylo to opravdu nádherný a myslím si, že v Brně můžou být hrdý na to, jakou poslali do Prahy jako líheň. Mládí. Děkujeme. Jamu. Děkujeme. Děkujeme moc. Líheň. Děkujeme moc. Je to tady. Prvnická Roman Vojtěch, Jitka Schneiderová, Olivia Newton-John a John Travolta. Více videí zdarma na novaplus.cz.